Krásný den, vítejte u nového videa. Moje jméno je Veronika, jsem fyzioterapeut a vedu tenhle YouTube kanál spolu s webovými stránkami Physio Fitness. Dneska bych ráda zmínila jednu důležitou věc a to je důvod toho, proč cvičení na lehátku po artroskopii kolene je naprosto nedostačující. Ve své praxi se setkávám s mnoha pacienty a také se setkám s tím, že mi mnoho lidí píše, jak vlastně by taková rehabilitace po artroskopii kolene měla vypadat. Často se ale setkávám s tím, že víceméně celá terapie u fyzioterapeutů probíhala pouze na lehátku, ať už v leže nebo v sedě. A to je do běžného života, běžného fungování a návratu ke sportu po artroskopii kolene naprosto nedostačující. Proto bych v tomto videu ráda osvětlila určité věci a možná vysvětlila, proč vlastně cvičení na lehátku není dostačující. Samozřejmě na začátek je takové cvičení jakýmsi základem a na lehátku pomáháme pacientům koleno rozcvičit a víceméně docílit co největšího a postupně i plného rozsahu v kolenním kloubu, které je základem pro následné správné fungování a je to vždycky pro nás priorita číslo jedna. Vždycky je nejdůležitější nejprve rozcvičit kolenní kloub, dále se postarat i o otok a o bolesti a poté ale pokračovat dál. Určitě to není tak, že cvičením na lehátku veškerá práce končí. A myslím si, že bychom to měli mít i my jako fyzioterapeuti daleko víc na paměti, protože se opravdu setkám často s tím, že fyzioterapeuti vypustí pacienty víceméně do světa nebo do běžného fungování, aniž by je dostatečně poučili o tom, že je potřeba v cvičení vlastně pokračovat. Já úplně chápu, že často není v našich časových možnostech možná pokračovat s daným pacientem dál a ukázat mu, co všechno by vlastně se mělo po té artroskopii dít. Ale na druhou stranu je na nás najít způsob tady toho řešení, protože to, že pacienta propustíme ze své péče s několika cviky v leže a možná mu doporučíme, aby jako jezdil na kole a šel si, já nevím, zaplavat nebo chodil na procházky, opravdu nestačí. A zde vlastně vystává ta samotná otázka, proč toto cvičení nestačí. Je to proto, protože v rámci pooperačního hojení a často i času před operací, kdy vlastně pacienti trpí bolestmi a musí omezit vlastně svoje fyzické aktivity a sport a jakékoliv prostě pohybové záliby, tak dochází k oslabení víceméně celé dolní končetiny, často dochází k prostě jako zhoršení kondice, zvýšení někdy i tělesné váhy a to všechno má prostě za následek to, že po operaci, když ten samotný kloub je víceméně fit, tak my o to víc se musíme vlastně věnovat tomu, abychom se do kondice zpátky dostali. To, že budeme pouze cvičit na lehátku, nikdy nedocílíme toho, že naše vlastně dolní končetina po té operaci dostatečně posílí a tím pádem bude i kloub, který byl operovaný, dostatečně chráněn. Když to vezmu úplně jednoduše, tak při představě rozdílu cvičení na lehátka a chůze si vlastně můžeme představit, jaká zátěž vlastně dopadá v obyčejné chůzi po rovině vlastně do naší dolní končetiny, že ten tlak vlastně celé naší váhy je daleko větší a ta svalová aktivace tam musí být daleko větší, než když je v leže na lehátku a víceméně my cvičíme v jakémsi odlehčení. Takže zde je opravdu důležité postupně s pacientem projít různé polohy, od právě té polohy v leže nebo v sedě, ale měli bychom dojít i do posilování. Ať už je to ve stoji nebo na víceméně posilovacích strojích nebo na různých pomůckách a dostatečně vlastně zatížit tu nohu adekvátně, tak aby tam nedocházelo vlastně k bolestem, ale tak, abychom adekvátně vlastně stimulovali tu svalovou tkáň a abychom ji posílili. To je opravdu velmi důležité a je to důležité provádět v jakémsi jako bezpečném prostoru. To znamená, že by to právě mělo být v rámci té fyzioterapeutické návštěvy a nebo potom při stanovení vlastně plánu posilovacího pro pacienty na doma. Měly by být zvoleny vlastně cviky, které jsou v tu chvíli bezpečné a které zatěžují vlastně tu končetinu dostatečně, ale nepřetěžují.
Protože my když pak řekneme, dejme tomu pacientům, že prostě to mají jako rozchodit a postupně se vrací do sportu, tak často ten sport je příliš velká zátěž a setkáváme se právě s bolestmi a nebo i s dalšími úrazy. A tomu my samozřejmě chceme předcházet. Vlastně jedním z cílem operace je i to, aby se daný pacient mohl vrátit ke každodenním činnostem, aby se mohl vrátit do sportu. Ale nejde to opravdu tak, že my cvičíme na lehátku, řekneme, aby vlastně rozchodil vlastně ten daný stav a potom se vrátil hnedka ke sportu. Tady je opravdu jako ještě velký kus práce. A velký kus práce jak na nás fyzioterapeutech, tak i na pacientech. Takže je dobré si opravdu představit, že víceméně v jakýmkoliv sportu dochází k běhu, k rychlým pohybům, k rychlým změnám pohybu. A když si vezmu ten rozdíl, že cvičím na lehátku a chodím a potom se chci vrátit do toho sportu, tak pro to naše tělo je to neskutečný skok a určitě to naše tělo nemá natrénováno. Takže já apeluju na všechny, ať už fyzioterapeuty a pacienty, aby si zjišťovali dostatečné množství kvalitních informací a aby prošli jakýmsi zotavením a jakýmsi tréninkem, už nemusíme vlastně mluvit o fyzioterapii, ale jakýmsi tréninkem a adekvátní vlastně přípravou do daného sportu a i do běžného života. Já doufám, že to moje vysvětlení bylo jakž tak srozumitelné. Já tohleto video nechci úplně moc prodlužovat. Jenom bych chtěla prostě poukázat na to, že mezi cvičením na lehátku, chůzí v terénu a potom následným sportem je opravdu velký rozdíl a je potřeba všechny pacienty dostatečně aktivovat, je potřeba posilovat v různých polohách, ideálně se svojí vlastní vahou a určitě bychom měli myslet i na to, že vlastně chceme, aby byla svalová síla na obou dolních končetinách symetrická. To znamená, že v určité fázi potom preferujeme vlastně cviky, které se zaměřují pouze na tu operovanou končetinu, aby víceméně dohnala ten rozdíl oproti té zdravé noze. A potom je samozřejmě důležité i dbát na dobrou techniku a průpravu do daného sportu, do kterého se vracíte. Takže tohle je ode mě taková jako dnešní zpráva, kdybyste se chtěli podívat na to, jak posilovat po artroskopii kolene, tak když tak dám odkaz tady dolů pod video na několik článků, které jsem vlastně vydala. Myslete ale na to, že je vždycky důležité přizpůsobit dané cvičení vašemu vlastnímu stavu, vaší fyzické kondici a fázi vlastně, v které jste po operaci. Takže tady je někdy lepší se poradit a zvolit vlastně vhodný ten cvičební plán podle toho, jak se zrovna cítíte a jaké cíle a představy vlastně máte vy sami. O artroskopii kolene a pro dnešní video by to bylo všechno. Kdyby vás cokoliv zajímalo, klidně nechte dole pod videem svůj komentář, já se budu snažit odpovědět. A jinak vám moc děkuju za sledování, jestli se vám video líbilo, určitě mu dejte palec nahoru a pro dnešek už to teda bude všechno. Mějte se krásně a brzy na viděnou zase u nového videa.